더 치시더요. Jmenuji se Lukáš a miluju Česko. S divadlem jsem projel všechny české luhy i moravský háje. Dáš si do burgera? A mega mě baví sledovat, jak naše země dotahuje trendy, za kterými jsme dlouho museli jezdit do zahraničí. Brno je láska prostě odmala. Když se potká naše bohatá historie s moderní architekturou, veřejným prostorem a bublající foodie scénou, je to radost. To je super. Tábor. To je přesně to město, kde to není jenom o náměstí. I když i to je tady krásný, Ježiškovo. A vy nemusíte přimhouřit ani jedno oko, abyste se do něj zamilovali na první pohled. Znám spoustu lidí, kteří tady žijí a dělají svoje město lepším. Znám už taky dost lidí, kteří Tábor nejenom že pravidelně navštěvují, ale dokonce se sem přestěhovali a často za to mohla gastronomie. A co vy? Víte, kde tady jíst, kde tady pít? Víte, kudy? Fudy? Zkusím vám pár míst ukázat. Tak pojďme. Ano, já jsem taky Lukáš. Ahoj, já jsem taky Lukáš. Prej Lukášku, jsem myslel, že to je na mě. Tohle je Jan Čulík a jeho výčep. Vede ale i vinný bar Týr, kde vás mimochodem přesvědčí, že kapr může i dokonale chutnat. Honza ale také stojí za kulturním životem v Táboře, je předsedou kulturní komise města a buduje v tomhle jeho českém městě komunitu, zdravý patriotismus a nadšení pro lokální suroviny a dodavatele. Já jsem se ho zeptal, co pro něj Tábor znamená, jaké tohle město je a co si tady třeba nemáme nechat ujít. Když tady takhle kráčíme Táborem, tak co mě určitě třeba chybělo, když jsem žil někde v zahraničí, tak to jsou tyhle ty kočičí hlavy, tyhle ty krásné silnice, po kterých tady chodíme, a taky tyhle ty křivolaký úzký uličky, tak to je pro mě taková hmatatelná definice Tábora. V Táboře je super, že tady po celý rok se něco děje. Je tady perfektní vinný festival na jaře, je tady moc příjemný celoroční festival vážní hudby, klasici na Střelnici, případně na ulici. A taky už se tady nějaký 8. rokem dělám festival gastronomie, zaměřený na lokální gastronomii, na lokální zdrojování, naše chutě. Tenhle rok proběhne už asi teda 8. ročník a není překvapením, že bude zaměřený na kapra. Honzová žena Madla vede s kamarádkou Lenkou Greň jednotu. A ta prodává knížky a kafe. A jednotí. Opravdu. Čau. V budově bývalé jednoty se dneska lidi prostě potkávají. A funguje to skvěle. Když jdete na kafe, koupíte si knížku, když sem jdete pro knížku, určitě si dáte kafe a třeba věneček. Hurá. Knížky k Táboru patří. Sídlí tady úžasné nakladatelství Baobab. Na začátku října tu probíhá knižní festival Tabuk. A já jsem se Lenky zeptal, jak to tady během festiáku vypadá. No hele, teď to tady žije skvěle, protože nově Tabuk se přestěhoval ze Střelnice ven a vlastně celá Pražská je pokrytá stolama s knížkama. Je tady třeba 60 nakladatelů, mezi tím proudí lidi, děti, nakupují knížky a prostě ten Tábor se úplně během víkendu promění na jako neuvěřitelné město. Ještě neuvěřitelnější než normálně. This is Paris, this is New York, this is Tábor. Děláme dvorky, takže otevřeme třeba 16 táborských dvorků a spolu s jejich majiteli tam vlastně vytváříme program, takže ty si během jedné prostě letní neděle můžeš projít místa, které normálně jsou zavřený, protože jsou prostě soukromí. Pak děláme korzo, což je právě to, že po celý Pražský a Klokocký jsou lidi venku, hospody se vytáhnou, obchody, sousedé, prostě všichni žijou na ulici, dějí se palačinky, ochutnávají se čili papričky, dělají se závody prostě na lyžích, i když není sníh a tak. Madla s Lenkou a dalšími přáteli vedou v Táboře ještě jeden podnik. Jmenuje se Výběr, nejde tady o knihy, ale o koloniál.
jsme v restauraci Rafaris, kterou vedou bráchové Raf a Riz. Jsou Ujguři, těch je v Táboře a v Česku vůbec sice málo, ale oni dokážou s nadšením předávat ve svém podniku nejenom úžasné poklady své národní kuchyně, ale také šířit povědomí o jejich kultuře. Jako představte si, že byste se přestěhovali do Kazachstánu a otevřeli si tam české bistro. Držím vám palce. Na tohle krásné místo mě vzal Jan Sochor z turistického regionu Toulava. No, není to nomen omen. Na výčet historických zajímavostí Tábora bychom asi potřebovali další, úplně jiný pořad, ale kam se tady v Táboře chodí? Na výlet? Nebo jen tak někam posedět? Vždycky je důležitý vědět, kde to žije a kam chodí lokálové. Na to jsem se zeptal Honzi. Třeba tohle místo to úplně není, to je takový tajný místo, kam třeba ani nedojdou, ale za mě je to nejhezčí vyhlídka na Tábor. Ale určitě na náměstí, protože tam se i v létě u stánku, což je taková legenda, koná řada akcí. No a potom, když se chce vyrazit na nějaký výlet, tak k Jordánu, což je vodní nádrž, takže super. No a taková delší procházka na Harachovku u dolí Mužnice, což je stará stezka už asi 100 let a chodili tam už naši prarodiče. Wow, Honza měl pravdu, tady je to fakt krásný. Vůbec, kdybyste si chtěli dát takovýto ideální kombo mezi historií a současností Tábora, jděte do apky Kudy z nudy. A kdybyste se chtěli podívat na nějaký nádherný další výlety v celém tomhle nádherným toulavým kraji, tak jděte na toulava.cz. V Táboře taky nemůžete minout zmrzku, kterou tady už řadu let se svým týmem skvěle dělá Jiří Hochman v Moka Café. Jasně získal za ní světové uznání třeba na veletrhu v Boloni, ale o její kvalitě svědčí i neustálá fronta a především taky pokora k surovinám. Prostě, když je v sezóně třeba angrešt, bude tady angreštový sorbet. Děkuju vám, mějte se, spoustu spokojených lidí, ahoj! No vidíte, já mám rakitníkovou z farmy Cvrček. Vůbec je taková linka, která spojuje Tábor. Lokálnost a autenticita. Všechno, co se děje v trendech ve světě, najdete i v Táboře. A těch podniků je tady naprostá hromada a vyjmenovávat je teď znamená na někoho zapomenout. Na kafe ale půjdeme do kávové zastávky. A za ní stojí Veronika Kupková. Mimochodem začínala tady s výběrovou kávou v Táboře jako jedna z prvních. No, dost možná i v celém Česku. Muselo to být docela složité, ale dneska za ní nadšeně chodí štamgasti. A to nejenom na kafe, ale třeba i na sušenky, které peče její mamka Lenka. A pokud si v Táboře budete chtít taky užít trošku toho fine diningu, tak určitě zajděte do Goldie. Vaří tam jeden z nejlepších českých šéfkuchařů Martin Svatek. Já jsem samozřejmě nevydržel a něco jsem si dal. Hele, no, vidíš to. To je můj nejlepší kousek pro rok 2021. Fakt? Tak typuju. Tak brinza. Tak nějaký sýr. Ale zázvorový sýr, marinovaný kedlubny, mandel pomeranč a marakuja. No super. No a kde zakončit den jinde než v obýváku? Sem můžete zajít na domácí praženou kávu, a to třeba i v Jazzvě. Můžete si dát tapas, ale určitě by vám měl Zdeněk Plášil připravit nějaký krásný koktejl. Já jsem si dal Lady Scarlet. A to je mimochodem drink, který vznikl v Táboře už v roce 1996. Jaroslav Krátký s ním tehdy vyhrál mistrovství světa v míchaných nápojích a Zdeněk ho to dodneska dělá s neskutečnou grácí. Táboru nechybí rozmanitost. Co naopak chybí mně v tomhle výběru je spousta dalších skvělých podniků, kam můžete zajít na jídlo. A nemusí to být ta legendární táborská bašta, může to být super indická nebo úžasná vietnamská. Místo, kam můžete zajít na snídani, na oběd, na kafe, na sladký nebo večer na pivo. Tak vyražte, ale bacha, budete potřebovat několik dní, abyste si Tábor pořádně užili.